že se raduju tady, ať mám pomátku. Jo. Dominiku! Pojď sem! Pojď sem! Radujte se! Tak někoho, raka, ne? Ten je takový. Ten má dlouhé nohy jak cizla, ten mladý. Cigi? Tak pojďte sem, ale! Stoj, stoj, stoj! Stoj! No jo, pojďte kolem toho, pojďte kolem tohoto. Pojď sem kolem... Nebo ne, stoj tam, běž tam. Vyfotíhaj. Však jo, počkej. Vrchem, jo? Tímto, ne tím. Já vím, a je to tam. Tuto foť. Foť, ať mám nějakou fotku. Ať jdu blíž. Jo, já jdu blíž, oni jdu. Počkajte! Počkaj! Další vrata vlaku nitru zvu. Cigi! Jo, šukání. Dobré, máme to.